Tak děkuji za příležitost a dovolením tady slavnostně odkrývám zlatou 100 milionovou minici. Poměrkovou se tady pán ptá. Poměrkovou je poměrkovou. Vždycky ryzího zlata 999,9 tisícin, takzvané čtyřdeníkové zlato, čili je to vlastně zlato ryzí. Máte ještě někdo nějaký dotaz k minci? K autorovi mince? Nemáte? Samozřejmě slavíme narozeniny, jste narození naší měny a sluší se, aby u takové příležitosti aby pana guvernéra, aby se ujal na krojení dortu v podobě repliky právě této velké zlaté mince. A všichni vás přítomné zvu na tuto závěrečnou sladkou tečku. A ještě než se rozloučíme, ráda bych poděkovala panu guvernérovi, panu Oplovi a paní Haškové a také obou panu informovat veřejnost, že tak krásná a unikátní výstava tady pro ně bude k dispozici až do... Gracias.